Čauky, tady Legáček a já vás zdravím u svého druhého videa. Dneska navážeme přímo tam, kde jsme posledně přestali. A podíváme se společně na další figurky. Tak bez dlouhého okecávání jdeme rovnou na to. Opravdu hrozně rád kombinuju minifigurky. A v téhletý sérii mám k tomu tu nejlepší možnost. Je tam tolika postav, který jsem prokombinoval z nejrůznějších figurek, že budete koukat, co všechno se dalo vymyslet. Ale začneme jenom s těmi nejpodstatnějšími. První postavou, která se objeví v příběhu, bude Talon Karde. Talon Karde byl pašerák, je to postava pocházející z legend a našemu hrdinovi bude opravdu hodně nápomocná při jeho misi. Tahle ta postavička má dokonce i naštvaný obličej, takže je jasný, že nás tam čekají krušné chvíle. Tohle byl Talon Karde a jdeme tedy o dům dál. Další postavou, která se v příběhu objeví, je Stenwick. Stenwick je bývalý imperiál. V současné době slouží pod Griefem Kargou a v příběhu bude mít takovou okrajovou roli. Za oblečení na tuhletu figurku bych velmi rád poděkoval Fiskízovi, protože bez něj bych to určitě neměl. A jak můžete vidět, postava Stenwicka má dokonce druhý takový pochmurný obličej. Takže uvidíme, co má za lubem. Nechte se překvapit. Další postavou, která se objeví v příběhu, je nejmoidiánský námezní lovec. Tahle ta postavička je taková, řekl bych, trošku náhrada za Cad Bane. Oblečení na této figurce je složeno z bandity a zbraň, kterou jsem využil, patřila Tuskenům. Ale ten klobouk, tak ten Cad Baneovi patřil. Uvidíme, jak budou prokombinované postavy tohohle nejmoidiána a Cad Bane. Další postavičkou je DB Fox. DB Fox býval hudebníkem u Maxe Reeba, také jeho tanečníkem a v současné době patří ke skupině těch, které jsem vám představil už v minulém videu. Byli to ty gangstři, potažmo piráti. Samozřejmě ale je to tak trošku grázlík. Růžový číro, zelený rukavice a džínová bundička s hvězdičkou na zádech. A pokud jste se někdo zaměřil i na jeho zbraně, tak ano, jsou to skutečně blástry Jango Fetta. Takže tam bude nějaký propojeníčko. Další novou postavou je Grumpy. Grumpy je pilot rebelů. Ale myslím si, že toho jste si určitě jako nikdo nevšimnul, že by to byl pilot rebelů, nebo Nový republiky, pardon, omlouvám se. Samozřejmě i Grumpy má dva obličeje a na tom druhém se tváří opravdu velice nepříjemně, takže ho podle mě čeká nějaký hodně těžký boj. Další postavičkou, kterou asi nemusím úplně představovat, je kapitán Carson Teva od Adelfijských hraničářů. Jo, tahle ta postavička je jedna z mých opravdu oblíbených. Sice v tomhle příběhu teda nemá úplně ten největší prostor, ale objeví se tam. A náš milovaný Mandalorian pro něj bude dokonce plnit i jeden takový menší úkol. Ale uvidíte sami. Další postavou, která se zapojuje do příběhu, je vrchní místo držící Grief Karga. A bez něj by to prostě nefungovalo, že jo? Takže tam musí být. Na tuhletu postavičku jsem zvolil samozřejmě jeho typický červený plášť a takovou tu malou medaili, která vystihuje jeho nadřazenost všemu. Ovšem v tomhle příběhu mu možná jeho nadřazenost bude ve finále osudnou. Další postavou, která se v příběhu objeví, bude kapitán Gilad Peleon. Z imperiálních důstojníků je to jedna z mých opravdu nejvíce oblíbených postav. A jeho příběh tady bude hodně důležitý. Jeho úsměv na tváři ovšem vypovídá o tom, že Imperium se chystá k nějakému velikému zásahu. Další hlavní postavou, která se v příběhu objevuje za Imperium, je Rufan Tigellinus. Tahle ta postava, já ani nevím, jak bych ji popsal, prostě já ji osobně opravdu nemám rád. Je to postava z legend a prohlašuje se císařem celé galaxie. Jeho kožešinka i vypovídá o tom, že je to pěkný snobík. Ale jeho druhý výraz vypovídá o tom, že velká pícha předchází velký pád. Jak by to řekl hrabě Dooku? Další postavičkou, která se nám vrací do příběhu, je kapitán Enoch. Poprvé však v LEGO formě a opět za tuto helmičku děkuji Fiskízovi, který mi ji takhle hezky vytvořil. Afrobrikovi potom děkuji tedy za zlaté nárameníky, které mi poskytl k jedné z mých figurek. A já jsem to nakonec využil sem. A oblečení na tady tu postavičku je udělaný z Night Troopera. A kdo ví, třeba se dočkáme i jeho obličeje v této LEGO formě. Uvidíte. A pro tohle video poslední postavička Pretoriánský velitel.
Tuhle tu postavičku jsem si prostě jen tak jako vymyslel, protože by se mi líbilo, kdyby měli pretoriani vlastního velitele. Na tady té postavičce jsem především změnil nohy, změnil jsem ruce a přidal jsem takový kopí, který je neúplný zatím v tuhleto chviličku, a malej černý poldron. A závěrem popisu téhleté postavy jenom dodám, že bude pro příběh jedna z těch důležitějších postav. Takže na tohohle pretoriana se určitě můžete těšit. A jsme na samém konci videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jste ho dokoukali až sem. A budu rád za jakoukoliv podporu od vás. Já jsem Legáček a budu se na vás těšit zase u dalšího videa, takže čauky mňauky a mějte se!